Jaký byl hlavní důvod objednání tohoto systému FLOM? Obec dlouhodobě řešila vlastně systémy, jakým způsobem zabránit těm povodním. Dříve jsme využívali pytle s pískem a jiné, jenže tam ten efekt nebyl toliko. Sice samozřejmě ve chvíli, když ta voda se blížila, takže bylo zapotřebí sehnat písek, sehnat pytle, sehnat techniku a tak. Takže obec se zamyslela, jak to zjednodušit. Jakoby, jak ten efekt, aby se dostavil co nejméně počtu lidí a ten efekt se dostavil. Což znamená, že když jsme se tím začali zabírat, tak jsme narazili právě na značku FLOM. Jak můžete vidět za mnou, tak opravdu ta variabilita je strašně jednoduchá. Kdy vlastně jenom v málo lidech, pár hasičů a jsme schopni udělat desítky metrů. Jestliže se teď bavíme o tomto rizikovém úseku tady u nás v obci, který čítá 30 metrů, jsme schopni udělat za 25 minut. S mým odhadem, to, co jsme se dneska vyzkoušeli. To u pytlů s pískem nikdy nedáte. A tam jde hlavně o tu rychlost a o tu efektivitu. První přínos vidím, jelikož po dobu praxe, co zde byly povodně v obci, tak v první řadě se používaly velké pytle s pískem, kde bylo velké množství techniky, velké množství materiálu, lidí, sila prostředků. V tomto systému vidím jednoduchost jak ve stavbě a hlavně to nepotřebuje nákladnost jak fyzickou sílu lidí a techniky a materiálu. Takže dneska s tímto systémem oproti minule jsme schopni zhruba v 10 lidech v časovém harmonogramu, co nám garantuje výrobce, firma JAP, tuto stěnu postavit. Jaké vidíte přednosti tohoto systému? No tak přednosti tady toho systému jsou takové, že vlastně je to rychlé, jednoduché, dá se to použít vlastně kdekoliv, kde můžete vlastně dát na trávu, na beton, všude prostě, jako dá se to použít vlastně všude. A výhody, rychlost hlavně. Rychlost a jednoduchost, to mi.